Ahojte lidi, tady Medva, vítám vás u dalšího videa. Dneska poletím do Egypta. A ještě vám připomenu ohledně soutěže o nálepce Medva Medva. Pokud byste ji chtěli, bohužel vám teď nemůžu ukázat, proč ji mám zbalenou v kufru. Takže pokud byste ji chtěli, dá se tohle tady, jak vypadá na tom videu, kde jsme spali na té chodbě. Tam se dohledáte, jak to vypadá. Kdybyste chtěli, napište nám to do komentářů. A všichni vyráží na lyže, ale já ne, já vyrážím do Egypta a v kufru mám zbalené ploutve a brýle. A teďka je toto, 4:30, teď půjdu za chvilku do auta, pojedu autem do Zlína, se Zlína dvoupatrovým autobusem do Brna. Z Brna poletíme do Egypta a budeme si přistání v Ostravě. Tady mám kufry. No, tak už se můžu jít oblékat. Takže teď jsme dojeli do Brna na letiště a půjdeme se nechat odbavit a necháme udělat všechny ty kontroly. Pak poletíme do Ostravy na letiště, kde je mezi přistání. Tak jdeme. Tak jsme v příletové hale, je 8:43, kde vyjdeme na odbavení, takže máme 20 minut do odbavení. Takže teďka jsme v autobuse a je to teda pekelný autobus. To vypadá volant. Je to staré dveře. A bude to teda pekelná jízda. Takže už jsme dorazili do hotelu Titanic Palace. Všechen nábytek je tady ve stylu legendárního Titanicu. Je to 5hvězdičkový hotel. My se nacházíme teď před samotným hotelem. A teď si ukážeme recepci a standardní pokoj, ve kterém já jsem. Takže jsem tady došla k tomu pokoji. Tady je naše číslo. Tady dovnitř. Tady máme ložnicu. Tady máme gauč, stoleček. Tady je noční stoleček s telefonem. Tady spím já s myškou. Tady spím Amka.
poličky, máme televizu, tady máme zrcadlo, ahoj. Ahoj, tady my dva, jsem druhý den v Egyptě. Dneska půjdu na schůzku s delegátem a s mojou mamkou. A delegát nám řekne, co můžem a co ne. Takže schůzka s delegátem proběhla v pohodě. Objednali jsme si plavbu ponorkou a bílé do města. Ponorka pojede 22 metrů pod mořskou hladinu. A ještě vám dneska ukážu tady ten hotel Titanic Palace. Takže si beru kameru a jdu vám ho ukázat.